Hector Barbossa se stal jedním z nejobávanějších a nejznámějších kapitánů všech sedmi oceánů. Jak se ale stal tím nejbohatším pirátem? A chtěl se stát nesmrtelným? Pokud dnešní video dokoukáte až do konce, tak se to všechno dozvíte a budete mít i možnost něco vyhrát. Během cesty k pramenu mládí si Barbossa pochutnával na jablkách, ale vyrušil ho Theodore Groves, který kapitánovi řekl o nespokojenosti posádky s tím, že nemají dost informací. Hector se tak rozhodl oznámit námořníkům, že cílem jejich cesty je zátoka Pien, což jen přidalo k jejich neklidu. Po chvíli rozhovoru se jeden z námořníků rozhodl skočit přes palubu, ale kapitán nechal loď pokračovat, protože ho považoval za dezertéra. Hectorovi se i přes tento čin povedlo namotivovat ostatní, aby se nebáli vydat do zátoky a loď Providence tak mohla doplout až do ní. Nejsme snad královi muži? Jsme! Plujme před do zátoky Pien! Po připlutí k ostrovu se část posádky včetně Groovese, Gilletta a Gibbse vydala na pevninu, kde v zápětí zjistili, že piráti je předběhli, protože na zdemolované pláži byly i mrtvé mořské pany. Groves svého kapitána varoval, že si musí pospíšit a v ten samý moment na loď Providence zaútočili rozzuřené mořské pany. Barbossa věděl, že zbylé posádce už nemohou nějak pomoci a tak přikázal, aby se vydali dál. Groves se sice snažil protestovat, ale pod pohrůžkami souhlasil a když Hector zjišťoval směr jejich další cesty, Providence byla zničena a potopena i se svou posádkou. Následovala tak cesta džunglí, při které Hector sbíral jedovaté žáby a nezastavil se ani při komentářích Joshimího Gibbse, kterému pravý účel svého koníčku neprozradil. Co je? Nemůže mít starší člověk nějaký hobby? Proč zastavujeme, ha? Jdem dál. Hector během cesty svou posádku opustil, protože znal starověký rituál a potřeboval k němu získat i kalichy Kartagény. Ty měly být dle legendy skryty na lodi Ponce de Leona Santiago, která byla na kraji útesu. Když se tak dostal Barbossa do kabiny kapitána, tak místo Černovou se narazil na Jacka Sparrowa, kterého Edward Teach poslal místo sebe kvůli nedostatku času. Oba kapitáni se snažili získat stejnou věc, ale loď jen tak balancovala na skále a při jejich souboji se začala naklánět. Díky tomu vyjela spod postele i truhla, ve které měly být schované kalichy, takže se po ní oba piráti vrhli, což způsobilo jen další naklonění lodi. Jack a Hector tak znovu vyrovnali loď a rozhodli se truhlu otevřít spolu. K jejich překvapení ale místo kalichů obsahovala jen kameny a oběma hned došlo, že zatím musí stát Španělé. Šutry, Španělé. Předběhli nás. Hector tak na mapě našel pravděpodobné místo, kde mohli mít Španělé tábor a tam se oba piráti vydali. Výprava byla úspěšná a na místě se Barbossa setkal i se svou posádkou. Do tábora se vydali ale jen dva kapitáni i přes Jackovy poznámky směrem k Barbossově dřevěné noze, která by mu mohla překážet. Kalichy se nacházely na stole uprostřed tábora a bez větších problémů je piráti získali. Jack se dokonce cestou i dozvěděl, proč Barbossa sbíral své žáby. Ty totiž byly jedovaté a Barbossa si jejich jedem před výpravou na Santiago natřel svou čepel. Tato vychytávka ale při úniku moc nepomohla, protože Jack navrhnul, že budou improvizovat a při své cestě tak obráčili jednoho španělského námořníka. To se jim ale nevyplatilo, protože jejich přítomnost odhalili ostatní a obklíčela je minimálně desetinásobná přesila. Oba piráti tak byli připoutáni k palmě a pustili se do rozhovoru, který si zpříjemnili rumem. No ty máš nůž? Nůž ne. Hector se Jackovi svěřil, že jeho pravým cílem není dobytí pramene mládí pro Británii nebo získání nesmrtelnosti pro sebe, ale pomsta Černovousovi, což Jack už sám tušil. Než Barbossa dopověděl svůj příběh o ztrátě perly, tak se Jackovi podařilo rozvázat si lano na rukou. Následoval jeden z dalších ikonických útěků Jacka Sparrowa, při kterém pirát vylezl až na vršek palmy a zhoupnul se pryč. Toho si všimli Španělé, kteří se vydali znovu zajmout Jacka, ale i Theodore Groves, který se vydal s muži Hectora osvobodit. Když se oba kapitáni setkali, tak se Barbossa začal omlouvat Jackovi, že pro kalichy se vracet nebude, ale i ty při svém útěku Jack stihnul znovu ukrást. Vy si zase můžete pro sebe ukrást astéckou minci, když napíšete do komentáře heslo, které je potřeba pronést k otevření průchodu k samotnému prameni mládí. A malá nápověda je, že toto heslo ve filmu pronesl Jack a je napsané právě na kališích Kartagény. Nezapomeňte ale i na odběr, aby vám vyhlášení a žádné další soutěžní video neuniklo. Teď už se zase vrátíme k pirátům, kteří se vydali zpět na cestu k prameni, při které se Jack spolu s Gibbsem oddělili. Barbossa je ale se svou posádkou sledoval a díky nim se dostali až k prameni, kde překvapili Černovouse. Edward Teach, za zločiny spáchané na moři vás tímto prohlašují za svého vězně. Hectorův proslov ale neměl na Černovouse žádný vliv a tak vypukl mezi oběma posádkami i kapitány souboj, který nenarušil ani Gillette. Toho Černovous probodl a Barbossa jeho tělo odhodil, aby mohl pokračovat v boji, ve kterém měl kapitán pomsty královny Anny přece jen o něco navrh. Hector tak skončil na zemi a Edward Teach se už chystal probodnout. Byl ale přerušen příchodem Španělů, kteří se rozhodli pramen zničit. Po rozšlápnutí kalichů se velitel Španělů vydal k Černovousovi a začali spolu krátký rozhovor.
Ten ale stačil na to, aby Hektor vstal a seknul Černovou se mečem do ruky. Rána byla sice malá, ale dostatečná na to, aby se do krve Edwarda Teache dostalo smrtelné množství žabího jedu. Kapitán se tak zhroutil umírající na zem a při vydávání meče z jeho těla se otrávila i Angelika. Co je to za zradu? Barbossa prozradil umírajícímu otci i dceři, co použil k jejich porážce a vzal Černovousovi jeho Tritonův meč. Uprostřed rozpadajícího pramene se jmenoval kapitánem pomsty královny Anny jako odškodnění za jeho useknutou nohu a vydal se spolu s lidskou částí posádky pomsty a některými členy britského královského námořnictva k lodi. Mezi jeho piráty se tak zařadili například Salaman, Scrum, pomocník veslaře a spousta dalších. Barbossa vyplul s pomstou plnou rychlostí ze zálivu díky Tritonově meči a vydal se rozšiřovat své bohatství. Ještě před ním se ale na loď dostal Gibbs, kterého dovedl kompas až ke skříni plné lodí ve flaškách, mezi kterými byla i perla, o kterou tak Barbossa de facto znovu přišel. Předpokládám, že naše společné snahy přinesly ovoce. Pohleďte sem! Po vyplutí Barbossa roztrhal papíry zajišťující mu beztrestnost na moři, vydané králem, a pomstě už nic nebránilo v cestě do Tortugy. Během následujících měsíců Barbossa vytvořil flotilu čítající 10 lodí a splnil si tak svůj sen stát se bohatým pirátem, který může žít v luxusu. Všechny jeho lodě totiž přepadaly obchodníky a množství zlata a dalšího bohatství na pomstě se tak rychle rozšiřovalo. Hektorovi se podařilo v rekordním čase stát se tím nejmocnějším pirátem, kterého se všichni báli. Úspěch se samozřejmě projevoval i na životě kapitána, protože Barbossa začal nosit ty nejluxusnější šaty, které šly ukrás, a svou starou dřevěnou protézu vyměnil za novou pokrytou zlatem. Přepych byl ale vidět i na samotné pomstě, která se také proměnila téměř k nepoznání a stal se z ní plovoucí palác. Já mu to říkat nebudu. Byl to tvůj nápad. Můj nápad byl, že mu to řekneš ty. Jenže tebe má radši. Této úspěšné doby si ale Hektor neužíval dlouho, protože se od Mulrey a Murtoga dozvěděl o někom, kdo potopil už 3 jeho lodě a zabíjí a drancuje bez potřeby vzít si cokoliv z pokladů. Barbossovi rychle došlo, že se musí jednat o Armanda Salazara, neboli řezníka moří. Vydal se proto za čarodějnicí Šanco, kterou kdysi zachránil před popravou. Po drobném úplatku stráže se dostal do její cely na svaté Martinu, kde ho už Šanco čekala. Pověděla mu o tom, že Salazar nejde po něm, ale hledá Jacka Sparrowa, kvůli kterému před lety skončil uvězněn v Ďáblově trojuhelníku. Barbossa se rozhodl, že ale neposlechne radu této čarodějnice a nezůstane uvězněn v bezpečí na pevnině, ale bude bojovat za to, aby mohl být dál pirátem. Hektor se tedy vydal s Jackovým kompasem za Salazarem a nemrtvými. Fajn, uzavřu dohodu s mrtvolou. Líbilo se vám video a chtěli byste pokračování, ve kterém se zaměříme například na Barbossovu smlouvu s nemrtvými nebo na jeho rodinu? Pokud ano, tak nezapomeňte napsat do komentáře chci Hektora, a pokud vás zajímá, jestli je Hektor tím nejsilnějším pirátem, tak se můžete podívat na video s top 10 nejsilnějšími piráty, které právě teď vidíte na obrazovce.